Na tuto část navazuje praktický video workshop, kde vám ukážeme, jak pracovat s natočeným videem. Kompletní pátá epizoda tedy obsahuje víc než 60 minut informací o tom, jak běhat rychleji, ekonomičtěji a taky se dozvíte, jak se u toho nezranit. Vše najdete na forendors.cz lomeno Makejvole Training. Makejvole Training. Ultimátní průvodce nejen běžeckým tréninkem. Pro profíky i amatéry. Tak my vás vítáme u další epizody Makevole tréninku. Čau. Ahoj. Čau, Pepo. Ahoj. Tak sedíme tady možná jako dvě trubky u stolu vedle sebe, jak v lavici. Má to svůj důvod. Má to svůj důvod, přesně. Dneska budeme dělat videoanalýzu, kterou jsme vlastně, nebo dneska budeme rozpoznávávat chyby z videoanalýzy, kterou jsme posledně natočili. Podíváme se. Já bych řekl, že si ukážeme, jak s analýzou pracovat. Jo, jo. On, za ano, trošku, to on se trošku za chvíčku, dobře. Já mluvím poprvé na kameru, takže mi to nejde. Tak a podíváme se, jak s tím natočeným videem hlavně pracovat. Uh, začnu asi první otázkou, kterou jsme probírali teďka v hospodě před chvílí. kavárně. V kavárně. Já, já říkám v kavárně. Minulé jsme taky popletli, že? Ano. Ty. Já jak vidím prostě <laughs> hospodu, jak říkám hospoda. Tak, takže jak k tomu běžci a videu přistoupit? Ty jsi to docela zajímavě popsal. To nejpodstatnější je nechtít z každého běžce, kterého analyzujete, a to znamená i u sebe analýzy vymáčknout maximum a udělat ze sebe kipčogeho nebo kohokoliv jiného, protože to jsou věci, které prostě nesouvisí s analýzou běhu. Je to možná nějaký sen, ale ten se nikdy většinou nebo téměř nikdy se nemusí splnit. Je potřeba se na to dívat jakoby z toho pohledu komplexního a z hlediska historie toho člověka. To znamená, každý vlastně v nějakém tom období života dělal nějaký sport, který se tam zapsal, podepsal se v té lokomoční dovednosti. A když je to hokejista, gymnasta, fotbalista, tak tam bude mít jiné ty pohybové vzory a, nebo jiné sporty a s těmi se už moc jako úplně ne, ne že by se nedalo pracovat, ale nemůžeme úplně smazat a říct začneme na novo, to prostě takhle nefunguje. Takže potřeba k tomu přistoupit tak, že chci udělat analýzu toho stávajícího stavu, chci najít případné nedostatky a chyby nebo i ty pozitivní věci a pohnout jenom s tím, co vlastně souvisí třeba s poškozením zdraví nebo ze zlepšením výkonu, s možností zlepšení výkonu, anebo s optimálním nastavením techniky vzhledem k tomu člověku a vzhledem k té historii jeho sportovní a pohybové. To je potřeba se na to takhle podívat. Takže jedna věc je mít nějakou představu, jak se má ideálně běhat, jak vypadá ideální technika, a druhá věc je možnosti, které mi nabízí vlastně to moje tělo nebo případně to tělo k toho k běžce, kterého analyzuji. Mm -hmm. Ty jsi říkal, v hospodě Alias kavárně, že ideální technika neexistuje. To znamená, ona existuje, nějaká ideální technika, ale každý má nějaké svoje zlozvyky a svoje možnosti v, té, v tom pohybu, předpokládám. Mm. A, a je potřeba teda se tomu ideálnímu, té ideální technice přiblížit a zároveň, dejme tomu, jakoby využít toho, co mi to tělo dovoluje, ne? Existuje jakási popis, existuje popis ideální biomechaniky, techniky toho pohybu běžeckého, to existuje, pro různé druhy ještě běhu a rychlostí a můžeme se bavit i o různých jako terénech, dejme tomu, a o různých typech běhů ve sklonech, v seběhu, ve výběhu, ale v podstatě vzhledem k té individualitě, ve smyslu toho, co jsme si řekli před chvílí, tak existuje jakýsi Optimalizovaný způsob techniky, ale určitě to nemůžeme. Toho člověka láma do nějakých úhlů a do nějakých odrazových věcí, když vlastně na to nemá ty, ty dispozice a nemá připravené třeba tělo z hlediska pohybového, svalového, případně úponového a šlachového aparátu. Takže vlastně hmm. to nedokáže. mobilního třeba, ne, té mobility ne, nemá ty rozsahy, třeba nedostane se tam. Nebo naopak no, je hypermobilní, není spevněný a tak dále. Takže vždycky je to o tom, že pracujeme vlastně s určitými klouby a ten kloubní systém nám nabízí nějaké možnosti a měli se poját toho člověka na předkomplexně, to znamená pobavit se s ním, zjistit, jaká historie, trošku si ho načichat. A i on, když dělá ten člověk, ten běžec, bude dělat svoji analýzu sám sebe, tak bych k sobě měl přistupovat ne kriticky, ale rozumně. A jestliže ví o některých věcech, které vlastně souvisí s jeho pohybem všeobecně, tak je jasné, že v tom běhu je úplně nezmění, že oni se tam budou odrážet. To je potřeba aha, jako tohle jednoznačně říct. Takže existuje nějaká ideální technika, kterou můžeme někde na YouTube sledovat a, a dívat se vlastně na to, na ty popisy různé a rozbory, které dneska najdete kdekoliv na, na Instagramu a na ostatních uh, sociálních sítí. Ale to je jenom uh, jakoby momentální stav toho konkrétního člověka, kterého tam vám pouští, promítají a nedá se to jako ten kopirač stoprocentně převzít a říct, takhle je to správně, takhle chci běhat. Ale mm -hmm. já se ještě zeptám, uh, skvělý, příklad, uh, skvělý příklad je podle mě Peťa Pechek, náš, jeden z našich nejlepších maratonců, který má podle mě maraton určitě 2.14, 2.15, něco bude mít. Jeho technika jako na pohled je šílená, z mýho teda pohledu, ale předpokládám, že on by asi ani moc jako předělat nešel, ne? On tak jako běhá, no, jemu to vyhovuje... Te, umí v tom běhat nějaký to Já ho nemám moc v očích, ale vzhledem k jeho postavě, vzhledem k tomu somatotypu a vzhledem k, k té technice, kterou on používá, Nevím, jak moc byl nebo nebyl zraněný, nebo jak se potýká vlastně s různýma problémy na nohách nebo někde paty a nevím, o kostice a tak dál. Ale jestliže ty problémy nemá, tak tahle technika mu vyhovuje. On dosahuje dobrý výkony, nadstandardně dobrý a nemá asi potřebu to z tohoto pohledu nějakým způsobem měnit. Mm -hmm. jo? To znamená, někdo může běhat celý život opravdu z pohledu té biomechaniky a těch správných zásad špatně, ale nezraní se. A někdo se zraní, i když běhá relativně dobře, mm -hmm. protože tam vytváří nějakou chybu, která vede k tomu, že prostě přetíží někdy ten úplně, na, kerebu, kerebu, na, kterou, část, nemám, na kterou nemám. Na kterou nemám. Mm -hmm. tak. Takže tam jako není to vždycky o tom, že toho člověka musíme vzít a úplně odcového přepsat a předělat. On se v tom nebude cítit komfortně a, mm -hmm. a každá změna techniky vždycky je to posun směrem dozadu ve výkonu. To je potřeba si říct. Málo kdy to posune ten výkon. Ano, ono ho posune zkrátkodobě v, v prvotní fázi, protože se mu třeba prodloužit délka kroku, intenzivní odraz, ale zase se to na druhé straně vrátí ve vyšší tepové frekvenci, ve větším odběru energie a tak dále, takže on ten diskomfort tam vždycky určitě pocítí. A každá změna té techniky je záležitost několika týdnů, jak jsme si říkali někde v minulých částech, tak ta změna techniky souvisí se změnou toho buněčného prostředí na úrovni svalů, informací, to neuromuskálního propojení a to je prostě zážitost, kterou je potřeba jako dlouhodobě zpracovat a vlastně ji vytvářet. To je to, co jsem říkal, že když někdo 6 let běhá po hřišti anebo jako gymnasta, tak prostě bude běhat jako gymnasta, ten nátisk tam bude, mm -hmm. ale nemůže běžet jako záporně a nemůže běžet v podstatě mm, úplně z hlediska principu toho posunu pohybu vpřed a lokomoce obrácenýma solovýma skupinama. Uhum. To prostě nefunguje. A ještě přirovnám k boxu, tak tam třeba existuje, nebo předpokládám, že to bude jako podobný, existuje nějaký jako ideální pohyb při úderu, třeba při direktu. A vždycky se říká, že by se měl naučit ty údery tak, jak se mají správně dělat. A pak si to přizpůsobit tomu svýmu tělu a svýmu pohybu, protože ti třeba úplně nevyhovuje tak, jak by se to mělo dělat. Takže předpokládám, že při tom běhání to je jako podobný. Jo, ale i při tom boxu, jestliže budeš do toho úderu nastupovat z opory o některou tu nohu a budeš nastupovat z opory o vnější nebo vnitřní část toho chodidla, tak vždycky ten úder provedeš správně, akorát u toho budeš vypadat jinak a bude ten úder vlastně hmm. mít jiný průběh toho řetězení, ale ta oporová fáze tam musí být. To je jasný, jako jasně, bez jasný. toho neudeříš tou rukou nebo neudeříš žádnou silou. Hmm. No ale někdo se opře víc opatu, někdo se opře víc opalec a někdo se opře víc o tu, o tu celou část toho předonoží a je stabilnější současně při pohybu dozadu. To je, to je Přizpůsobíš si to třeba té své mobilitě. Tak, to, tak, a, jasně. tak, jasně. Ale výsledek musí být prostě a borec druhý na zemi, že tak to je jednoduchá rovnice. je to optimální. u běhu nestaví. To je optimálně u běhu pokud nejsi roky. Jasně. <laughs> a ten teda běhal hrozně. No tak. ale uderněl. <laughs> I v tom běhu. Ale <laughs> ještě Uh, ještě se zeptám z pohledu toho boxu třeba to znamená, kdyby jsi dělal video analýzu mýho běhu tak ti asi pomůže ta informace, že jsem dřív boxoval protože já tam mám jako já jsem strašně dlouho ze sebe dostával ten boxerský pohyb ano. který jde doproti než ten běh já to musím zašlápnout ano. A nemám tam ten odraz ano. to znamená je asi dobrý vědět, že ten člověk jehož analýzu děláš jestliže vypadá jako, těp o něm, že, že jestliže dělal, vypadá jako těpající kačer je to boxera. OK. Asi tak bych to zkrátil, on no to nesnaž se. Dobře, ale, dobře, dobře. ale je to tak, jak říkáš a je dobrý právě, aby ten člověk a ten, který analyzuje tu jeho techniku, tak aby se spolu jako napřed bavili o tom vůbec. Mm -hmm. Co vlastně on tím během sleduje, jaké má cíle, jestli bude běhat tempem 8 minut na kilometr 100 milový závody, tak v podstatě je důležité zabezpečit jenom to, aby tam nebyly zdravotní rizika, aby se omezili, protože je to velké množství kroků, které ten člověk během toho závodu musí udělat během treningu, mm -hmm. ale jinak tam není potřeba pracovat nějaké speciální odrazové síle a technice, protože ten člověk to nikdy nepoužije, protože nepoběží rychle než 8 mm -hmm. minut na kilák. Hele, Já teď tam trošku odbočku. 8 minut na to je to běh ještě? Je to těžký běžet na 8 minut na kylák. No, ale dá se běžet i 10 minut na kylák. Ale je to právě v tom, je to kouzlo té techniky, že když splníš ty parametry toho běhu, tu letovou fázi a tu bezoporovou fázi, na rozdíl od chůze, ale naopak bys řekl, že je těžký nebo že je lehký běžet, nebo takhle, že je těžký jít třeba 6-minutovým tempem a spousta lidí třeba běhá i rychleji, než 6-5 tempem, ale v podstatě chodí. Uh -huh. no, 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 právě. Což je taky zajímavý, uh -huh. ten druhý paradox. Uh -huh. okay. Tak, v prvé řadě je potřeba video nakoukat. Si říkal, hospodě. Tak. Můžeš to pardonat. Když. Začínáme dělat tu analýzu, tak my s tím běžcem pracujeme, necháme ho dlouhou dobu rozběhat poměrně, aby on se dostal do toho svého stereotypu, kde normálně běží protože vždycky napřed, jak ten člověk jako ví, že se bude něco dít, že se bude natáčet, tak prostě dělá jiný ty pohyby, To jsme mm -hmm. si říkali při tom, když jsme natáčeli venku. A je potřeba tu dobu tam nechat opravdu, aby se to jako tělo trošičku unavilo, aby se chovalo naprosto přirozeně. To je jedna věc. U v té době už já můžu toho běžce sledovat, <coughs> nebo on může se nechat natočit, protože ten projekt. Toho těla vlastně tím, že na to přestává myslet, tak se stává normálním. A to nakoukání z mého pohledu jako toho analyzujícího znamená, že já vidím už na první dobrou bez podpory toho videa, co se tam asi děje jestli to vůbec vypadá jako běh, anebo jestli to vypadá zvláštně. Uhum. To je první důležitá věc. My jsme si říkali, že to, co vypadá hezky, elegantně, tak je většinou správně. Není to úplně na 100%, ale většinou to tak je. A to, co vypadá už divně na první pohled, tak je jasné, že tam asi nějaké nedostatky, nějaké chyby budou. A to nakoukání, to načichání je tady o tom, a když ten člověk sebe analyzuje, tak vlastně tuhle jako možnost nemá, ale je důležité se aspoň rozkusat a možná ten telefon někde nechat nastavený a proběhnout v tom standardním nastavení. A pak se na to jenom podívat, že spousta lidí se fakt nevidělo nikdy, že, že až v analýze se vidí, ale to už je specificky natočený vlastně nějaký druh běhu, kde to chceme jako ale nevidí se ani v tom normálním běhu, v tom, jakože prostě někdo natáčel někde něco na závodech a ty si proběhl, tak to se potom vždycky divíš, jak to vypadá, řekneš, to jsem, nemohl být já. Takový hezký běh jsem dlouho neviděl. Dlouho neviděl. <laughs> <laughs> Nebo tohle přece není možné, jako, že jsem tam takovýhle skřívený já takový paskvěl tam předvádím a říkám tomu závod. To je hrozně důležitý. a i vzhledem k tomu potom přistupoval k té analýze. To znamená, už tam vidím vlastně ty první úplně základní věci, které můžu rozanalizovat, a nemusím rozpitvávat ty jednotlivé části těla a ty jednotlivé segmenty. Prostě. Jsem tam nějaký nahrbený, jsem tam prostě úplně ohnutý, jsem v záklonu. Jsem to, to už je vidět na první dobrou. Neodrážím se. Odrážím se nahoru jako jako trouba, nebo dělám tam nesmyslný úplně zákopy a vedu tu nohu strašně řízeně, je to křečovitý, nebo, jo, nebo se tam kymácím, kývu se ze strany na stranu. Uh -huh. To je prostě vidět bez videa, to je naprosto jasný. No a potom teprve teda začíná nastupovat to, že se to teda jako natočí řízení, tak jsme si ukázali a začínáme s tím postupně pracovat. Uh -huh. Ok. A jak teda pak poznám, kde jsou nějaké chyby nebo na co mám dát pozor? No z toho obecného nakoukání to je jenom takový pocit a můžu vlastně si to potvrdit tím natočením a uh -huh. když potom přistoupím k tomu videu, tak ještě jsou tam různé možnosti, třeba teď je venku sníh, takže dá se to dělat i na běhacím pásu ale je potřeba vědět, že ty rozdíly na běhacím pásu a v tom terénu nebo na té dráze na asfaltu potom budou jako poměrně podstatný v některých těch momentech, jako to, že ta silnice neodbíhá, že jo, ale ten pás mm. ti odjíždí, že ti to usnadňuje. A je důležité vlastně potom ty hlavní místa, jakoby, to si popíšeme, tak se na ně podívat. A jestli se tam všechny objevují, tak potom si říct, který je asi to nejhlavnější a s ním začít pracovat. Mm -hmm. A jak poznám třeba tu prioritu toho, na co, s čím večít? Co, po čem se dívat jako po prvním? A... Pořád se bavíme o tom, že běh je pohyb, který má několik fází, a ty fáze mají nějaký průběh. Ty fáze, když tam všechny jsou v tom běhu, tak to je první důležitá věc, že tam jsou, že je tam letová fáze, že tam je nějaká oporová, odrazová. A všechny ty fáze můžou být vlastně, mohou být provedeny dobře, anebo průměrně dobře, nebo špatně. Takže když se budeme bavit o jednotlivých těch fázích, tak. Ve všech můžeme najít nějaké, nějaké jemné niance, nějakou chybu. Ale je důležité si říct, která pro ten běh toho daného člověka má ten zásadní význam. To znamená, co, čím si nejvíce škodí. Někdo si může nejvíce škodit tou odrazovou, někdo tou letovou a někdo tou oporovou. Většinou se řeší nejdřív ta oporová fáze, protože ta je podstatná ze dvou důvodů. Za prvé, kam tu nohu dávám a na který místo ji dávám tu samotný chodidlo. Uh -huh. A tam od toho se odvíjí celá řada dalších chyb, které se řetězí potom v tom běžeckém uh -huh. pohybu. Uh -huh. A jestliže už tam mám tu první chybu, tak ta špatná oporová fáze vede k tomu, je úplně jedno, teď neben se bavit o tom, jestli je to patoběžec nebo nebo to středonoží, nebo na špičku. Jde o to, že ta noha, když dopadá do toho špatného prostoru, do toho prostoru před tu osu toho těla moc a, a dopadá vlastně, tak v podstatě ten mozek dostává příkazy, jako že chci běžet úplně jinam, než běžím, že nechci běžet dopředu ale chci běžet dozadu. A teď ten běžec to musí zpracovat, protože on chce běžet dopředu. Pokud nechce běhat pozadu, tak chce běžet ne, dopředu. A v té chvíli to musí zpracovávat poměrně velkou silovou investici a investici energie, ale i také v tom kloubním a pohybovém systému musí pracovat obráceně. Čili dlouhodobě pracuje vlastně obráceně a pracuje proti tomu běhu, což je hrozná škoda. Uh -huh. A tím pádem se tam řetězí další chyby. Tyhle chyby většinou tam jsou, ale nejsou mnohdy úplně ty nejpodstatnější, protože ještě tam může docházet k tomu, že v pohledu před ním se neskutečně ničí kyčle, protože se podbíhá a není možné vlastně ani se odrazit protože bojuje v podstatě s balanci, stabilizováním toho těla, aby vůbec ta gravitace ho neschodila. Jakože překládá. No překládá, nebo úplně vytáčí chodidla, ještě překládá, anebo rotuje trupem tak, že vyrovnává ty, ty balanční věci tak, aby vůbec nespadl, takže se tam úplně dostává mimo klouby, mimo, mimo zapojení správný kolena a nastavení vlastně v tom odraze, protože to má určité principy ten odraz. Takže vlastně to řetězí potom ty další chyby. Jo. Takže teoreticky se o tom dá bavit do nekonečna, důležité je v té praxi se na to podívat a říct, si tam ty chyby ty, které teď třeba popisujeme, nebo ty následky jsou a v jaké míře a podle toho se stanoví vlastně ten postup. Můžeme tam najít 10, 20 chyb, ale podstatné je si říct, tohle má úplně ten zásadní vliv na změnu techniky a na to, že se zaprvé nebude ničit zdraví, anebo že se změní výrazně ten běžecký projev, o kterém se bavíme, že je v začátku divný, a on se najednou přestane být divný a začne být jako zajímavější nebo hezčí na pohled ten člověk začne vypadat jako, že fakt běží a můžeme to změnit jenom jedno, jednou tou věcí, to je důležitý si říct, a na té jedné věci, na které se dohodneme, budeme pracovat tak dlouhou dobu, až opravdu tam bude úplně jako zabudovaná, jako natrvalo. To mm -hmm. znamená, ten člověk se zase potom znova rozeběhne, za den, za dva a vidíme, že ta věc už tam jako se promítá. Už tam je zautomatizovaná. No, ono to není takhle, kdyby to bylo ideální, ale yes. není tam. Ty korekce jsou většinou tak, že on už po 20 minutách cvičení a korekci tu změnu tam vidíš, najdeš ji na tom videu, ale zase se potom přemaže tím starým návykem, hmm. třeba za dalších 20 minut. Jak člověk ne. začne být unavený. Přesně tak. A nebo na to hmm. přestane se soustředit myslet, hmm. přestane ten věm, zažije si ho, má pocit, že už je správný, a on ještě není správnej. Ten jasně, jasně. Dobře, my tady teď za chvíli budeme teda ukazovat videa, který jsme natočili jak venku, tak na běhátku ale předpokládám to běhatko teda není podmínkou. Jako to jen ukážem pro zajímavost, jak se to liší vlastně co se, co, se, děje na běhátku co se děje... Jo, dneska je spousta firm a běžeckých speciálů, které nabízí boty a nabízí tam možnost vlastně natočení třeba té analýzy na tom běhátku. A je potřeba si říct, že na tom běhátku člověk, když si kupuje boty, tak tam je ovlivněné několikama věcma. Zaprvé kupuje si nový boty, takže je v něčem novým a vlastně očekává o to něco a neběží úplně přirozeně, protože zkouší vlastně, co ta umí, mm -hmm. bota umí, jak se održit. když není zkušený a nemá tam na jako hodně, hodně hodin na to běhátku, tak samotný to běhátku tím, že vlastně mu to odjíždí a je to nový běhátko, on s ním není jako souzněný, protože třeba trénuje na jiném pásu nebo někdy běžel na jiném pásu, tak má nějakou plochu, po které se můžeš pohybovat, má nějakou rychlost, nějaký pružení, i ten pás se nějakým způsobem tře o, to, o, to, o tu plochu, po které jezdí. A to všechno hraje vlastně vliv na, na tu techniku toho pohybu. Takže a tím, že odbíhá ta noha dozadu automaticky, tak ten běžec v té chvíli nemusí vůbec řešit, tu oporovou fázi, která přechází do té odrazové, mm -hmm. do té letové, takže se on... to stane samo. Přesně. Mm -hmm. Takže on řeší spíš tu balanční část a řeší vlastně jenom to, že nějaký pocit z těch bod má a často vůbec jako ta technika neodpovídá tomu, co se potom děje v tom, v tom samotném terénu anebo mm -hmm. na, na té pevné, pevné zemi. Většinou je to tak, že ta technika se zdá jakoby trošku lepší. Je to jednodušší, protože ty momenty, které ten člověk musí tam vykonat, tak vykonává ten běhací pás, to, že to odjíždí. A většinou se tam řetězí víc ty chyby v té předozadní rovině, jsou tam vidět, v té čelní, protože to běhátko jak odjíždí, tak zase mu vytváří trošku horší podmínky, že pod ním něco jede a on musí víc balancovat. víc to tělo musí hledat tu rovnováhu a, a takže. To jsou takové ty hlavní jako rozdíly, ale jinak samozřejmě se to dá udělat, když dostane nějaké, nějaký návod. Tak běhátko je zase výborný prostředek, třeba na trénink timingu odrazu a odrazové síly, protože právě že tím, že to odjíždí, tak ten člověk, když ví, co má dělat, a ví v které chvíli má hledat ten, ten čas toho odrazu. Tak perfektně natrénuje právě to, co potom venku zužitkuje. Protože tím, že ta země právě pevná, tak on to trefí, ono mu nic neodjede a odjede mu to tělo hmm. směrem hmm. dopředu, což je vynikající. Takhle, když to trefíš, tak se odrazíš maximálně trošku nahoru, v ten ti odjede. Hmm. Takže je to jako dobrý prostředek, ale na to testování to není úplně nejlepší, když tam není zkušený tester a když tam jenom označíš kamerou a vlastně natočíš ty body, tak potom můžeš získat jakoby studii toho běžce, která úplně neodpovídá tomu reálu, protože ano, ona odpovídá v rámci toho, co nabízí ten program a ta videoanalýza, ale nemusí to odpovídat tomu, to je jak když děláme laboratorní test, tak uděláme test a všechny ty zóny nemusí úplně stoprocentně odpovídat tomu, co se děje potom venku, protože venku člověk nemá masku, není na páse, který odjíždí, hmm. není v prostředí, který má standardizovanou teplotu a, a nekouká tam na něho dva lidi a šest obrazovek, kde se hmm. pořád všechno pípá, všechno se mu zobrazuje. Vždycky na tom pásu jako přijde, že se tam dějí dvě věci, jako za A jsem takový zatuhlej protože je tam hrozně malý prostoru, hmm. když běžím na normálním pásu teda a, a, podle mě na té tepovce to je cítit. A pak jsem si všem teďka naposled, když jsem byl třeba v té Olmoci, jak tam mají ten široký pás, obrovský, dva metry, a tam jsem prostě dokázal vychytat přesně, jak říkal ten odraz. A já jsem to viděl na tepovce, hmm. že jsem najednou začal být ekonomičtější, protože to běželo samo, běžel jsem jakoby zadarmo. A tím jsem si prodlužoval samozřejmě to trápení, než jsem se dostal do té maximálky. Jo? Protože jsem prostě ano. jako dokázal s tou typovkou pracovat. No. Jo. A to je přesně, my když to testujeme a ty záběry, které máme, jsou na tom širokém pásu, tak tam nevidíme velký rozdíl vůči tomu běhu vlastně venku, ale u lidí, kteří by právě běželi na menším pásu nebo v nějakých těch speciálkách, kde mají jenom takový jako běhátko jako, tak v podstatě ten člověk má spíš problém se udržet v tom prostoru a je trošku nervní a většinou ty pokyny jsou, že má běžet v nějakém rozmezí a to rozmezí je velmi malé. To prostě je třeba 70-80 cm, kde on se pohybuje, protože když potom se přidá třeba větší rychlost, tak ten pás ho odsune hned dozadu a on se musí starat no, o to, aby běžel dopředu začne víc předkopávat, víc vlastně se předbíhá těma nohama, což by se mu normálně v terénu nestalo. Řešíš úplně jiný věc. Když rychlý běh, jako by třeba na nějaké rovince v terénu, tak naopak je dominantní ta odrazová a zákupová fáze a ta, ta přenosa, přenosová, že jo, ta, ta fáze toho přenosu té nohy, ale, ale ta, na tom běhátku funguje úplně obráceně. Mm -hmm. okay. Tak jo, ještě něco? Nebo jdeme na analýzy? Jdeme na analýzy asi. Jo, ještě jeden typ běhátka, to jsem ještě možná bych zmínil, my ho taky tam máme, a to je taková ta fazola, nebo dnes už to ani není fazola, je to takový ten lamelový způsob, kdy si ten běžec to pohání vlastní silou. Tak je to prohnutý. No a ne, dneska už nejsou ani prohnutý, ale ani. to prohnutí je o tom právě, aby z toho jako nevybil, aby se v tom naučil a on tím, že vlastně to tím dopadem vlastně posune, tak je to ještě jakoby náročnější, ale více tam dá ten běh natrénovat a tam třeba by se ta analýza dala udělat, ale znamenalo by to, že on v podstatě musí se na tom naučit běhat. Mm -hmm. jo? Což ten pán spustíš na nějakou což rychlost. Se ne, a nenaučíš a může... To se nenaučíš, mm -hmm. ne? Tam je to náročnější. A když tam třeba testujeme nějaké fakt jako rychlostní věci, což na toto to používáme, tak ten člověk ten má tendenci občas, jak to fakt napálí, tak úplně přepadnout. Jako, mm -hmm. jo? Že je problém, že to tak rychle odjede, že on to nechytí vzadu a ten té nohy musí být extrémně rychle, aby to znova, ten dopadl do správného místa, tak občas jako dostane balant dopředu a, a musí se chytit těma rukama, aby se nenabilo. Dobře, OK. Takže, takže jdeme na to. Pustíme si teďka videa, který jsme minule natočili a, a popíšeme si, co se na nich vlastně děje. Jo, já bych jenom řekl, že tam budeme analyzovat vlastně slečnu, která, nebo mladou paní, která... Během má poměrně zkušenosti a ta historie je taková, že v podstatě celý život se věnovala sportům, které s během neměly moc společného, to znamená, byl to, byl to, byla to gymnastika, byl to aerobik a je to tam vidět, jak i když na tom dlouhodobě už pracuje, tak ty nátisky právě, o kterých jsme se bavili, tam jsou jednoznačně jako viditelné. Neznamená to, že je to špatně, ale prostě bude mít ještě poměrně dost velké množství práce na tom, aby to, aby to vlastně jako odstranila že některé ty věci tam jsou jako fakt špatně, ale spousta jich tam už dobře. Takže asi tak jenom mm -hmm. takové antré. K tomu. Tak jo, jdeme na to. Na tuto část navazuje praktický video workshop, kde vám ukážeme, jak pracovat s natočeným videem. Kompletní pátá epizoda tady obsahuje víc než 60 minut informací o tom, jak běhat rychleji, ekonomičtěji a taky se dozvíte, jak se u toho nezranit. Vše najdete na forendors.cz lomeno makejvole training. Makejvole training. Ultimátní průvodce nejen běžeckým tréninkem, pro profiky i amatéry.